teď si uvědomme, že proto je potřeba, aby ty chrámy, které mají vyjadřovat tu krásu Boží města, tu mají jaksi naznačovat přítomnost Boží, to jak velice vzpomeňme teď na Jakuba, když utíkal před Ezaulem, když utíká svému strýci Labanovi a teď se ocitne sám na pustém místě a najednou v noci se mu zdá sen, jak tam vystupují a sestupují anděle po žebříku, prostě sestupují a vystupují do nebe. A tento sen má vyjadřovat onu blízkost Boží, která je tam na tom místě, která má vyjádřit, že Bůh je s Jakubem. A chce, proto to také on vyjadřuje, že to je Boží a brána, to posvátné místo a Jakubem. Tak je dobře, abychom i my si tohle uvědomili, že tohle jsou posvátná místa, která máme, a o které se snažíme pečovat, aby byla vždycky krásná, ale zároveň se snažíme pečovat o to, aby byla krásná i tou vnitřní krásou našich srdcí, našich duší, očištěných od hříchů, našich společenství, která se scházejí v lásce ve vzájemné, která právě v této lásce a jednotě uchovávají uprostřed svého Pána a Spasitele, protože on to zaslouží. Buďme za to vděční. Ale zároveň ještě si uvědomuji, nebo chtěl bych při této příležitosti připomenout další věc. A sice to propojení času. 300 let na tomhle místě se lidé scházejí, aby se modlili, aby děkovali Bohu, aby přijímali Eucharistii, aby přijímali odpuštění, aby zde byli pokřtěni, aby zde uzavírali manželství, aby zde se s nimi obec rozloučila s jejich tělesnou schránkou, když odešli na věčnost. A tak dále, a tak dále. Co to bylo milost? Co to bylo darů, které tady tímto místem prošly? Co to bylo modlitby, které tu byly vyslovené? Co starosti a bolest a radost tady lidé prožili a přednášeli Bohu a děkovali a prosili. To je dobře si uvědomit. Víte, jak nás to spojuje s těmi generacemi. Uvědomme si, zvlášť tady v tomhle místě, které tak jako ostatní pohraničí tady u nás prošlo pohnutou historií u minulých 100 let, že kdy nakonec vy víte dobře, co to všechno prošlo, jak nakonec museli sudečtí Němci odejít tady od, jak předtím byli, nevím, kolik tady bylo Židů, jak ty byli transportováni do koncentračních táborů a tak dále. Co to bylo srdcí a bolestí. Ale všichni nás to takhle spojuje právě ten bolest, že všechny ty generace křesťanů, kteří sem chodili a získávali bolest. A teď jsme tu my a teď je potřeba, abychom jaksi toto místo uchovávali a snažili se, aby bylo krásné pro další generace, které přijdou po nás. A zároveň, abychom se snažili o to, aby ty další generace se uchodili, aby byly vůbec ty další generace, což je dáno předávání víry. A to vůbec není samozřejmě, ale je důležité. A tak dnes děkujeme Bohu za ten dar tohoto chrámu, za všechny ty dary, které se v tomto místě byly předány a obdrženy a vypočujeme požehnání pro budoucnost, pro vás samotné,
je to místo, které stále ukazuje, že tento kontinent vyrostl na křesťanských základech a v nich má své trvání a svou budoucnost. To je důležité církve. Víte, tuhle věc bych chtěl ještě zdůraznit. Tam, kde ten národ žije na křesťanských zásadách a principech, tam ho provází Boží požehnání. Protože ti lidé jsou lidé, kteří mají úzkou rodině a snaží se jí držet, snaží se jaksi poctivě pracovat a podvádět a tak dále a tak dále. A tam, kde tyto křesťanské zásady se ztratily, židovskou křesťanské, můžeme říct, když vezmeme desatero, dejme to, tak tam se rozpadají rodiny, odnášejí to děti, tam jaksi se bují korupce, takže se rozpadají nějak ty ekonomické základy a hodnoty a zároveň ta, řekl bych, ta pevnost těch vztahů a charakterů, na kterých to trvá všechno. Zkrátka dobře, tam najednou je vidět i po té hmotné stránce, jak to všechno je ztrátové, právě proto, že tam chybí ten důležitý duchovní obsah. O to víc buďme vděční, protože tady je to místo, kde by měli růst.